Zdravím vás lidi, tady je Software a dneska mám pro vás video z úplně nové série, kterou jsem nazval Talk na téma, kde si vždy vezmeme jedno, já doufám, pro vás zajímavé téma a rozebereme si ho. Chci ty videa tvořit trochu volnějším stylem, aby nejenom vám přinášeli tu knowledge, ale abyste si u nich mohli trochu odpočinout. Já doufám, že se mi to povede a že se vám videa budou líbit. Do pozadí vám vždy hodím nějakou mou hru, ať je to ještě o něco zajímavější, já už to nebudu zdržovat a pojďme na to. První téma, o kterém bych tady chtěl mluvit, je pro gaming ve hře League of Legends. Je to sen asi většiny hráčů a já jsem na tom byl úplně stejně. Nicméně, jelikož jsem se k LoLku dostal až v dost pokročilém věku a v solo queue, jak asi víte, mi ta variance nikdy nepřála, nakonec jsem od toho upustil a rozhodl jsem se, že tu mou knowledge a zkušenosti využiju právě v natáčení videí a předám to tak dál touhle formou. První bych asi měl říct, co vůbec ten pro gaming znamená. Pro gaming je profesionální hraní počítačových her, který tvoří pro hráče plnohodnotnou pracovní činnost, za kterou dostává finanční ohodnocení na základě smlouvy s určitou organizací a která je schopna toho hráče uživit. Ale primárně jsou to vlastně samotné hry, které tohle umožňují díky oficiálně podporovaným turnajům a ligám, jak ze strany tvůrců hry, sponzorů a hlavně samozřejmě vás diváků. Jako tři primární hry, které tvoří pro gaming, je určitě LoLko, Counter-Strike a Hearthstone. Pojďme ale na téma, které vás zajímá asi úplně nejvíc, a to je, jak se stát pro gamerem a co to obnáší. Hlavním úkolem pro vás bude dostat se do profesionální ligy, kde konkrétně v LoLku máte tři možnosti. První jsou ligy, které nejsou přímo pod organizací Riotu, ale zastřešuje je jiná velká organizace, která je schopna ve spolupráci se sponzory provozovat a financovat takovou ligu a poskytuje hráčům a organizacím kvalitní podmínky pro jejich působení. Většinou to bývají domácí ligy ve státech, kde už se dostali na takovou úroveň, že jsou schopni právě takové podmínky těm hráčům poskytnout. A některé z nich se řadí do tzv. Wildcard regionů, jako například Rusko anebo Turecko, které dostávají dokonce i svůj slot na světový šampionát. Druhá možnost je Challenger Series, která se hraje pro Ameriku a Evropu a je to už oficiální liga podporovaná Riotem, kde dva nejlepší a dva nejhorší týmy můžou bojovat o postup lomeno udržení se v této lize. Více si povíme v zápětí. Poslední a ta absolutně top úroveň pro gamingu, kterou vám League of Legends nabízí, je nejvyšší liga LCS pro Evropu a Ameriku a její odnože jako korejská LCK, čínská LPL a tajvanská LMS. Působení v těchto ligách vám nejenom přináší značné finanční ohodnocení a slávu, ale i možnost kvalifikovat se na turnaje jako je Mid-Season Invitational, Intel Extreme Masters a v první řadě světový šampionát. A vás určitě zajímá, jak se můžete do jedné z těchto lig dostat, kde my se na to podíváme z pohledu českého hráče. Hlavní podmínkou bude opravdu vysoké elo na vestu, kde nejenom že hraje většina profesionální scény, ale můžete se tam setkat i s lidmi, kteří působí v organizacích jako coaching staff, popřípadě lidi, kteří se na hledání nových talentů zaměřují. A pokud budete předvádět opravdu kvalitní hru, je možnost, že si toho někdo všimne a na základě toho vám nabídne místo v jejich týmu, který už v nějaké lize působí. Druhá možnost jsou tzv. Tryouty, které týmy čas od času vypisují. Jsou to vlastně takové konkurzy, kam se můžete přihlásit a vybojovat si místo v týmu. Není to nic jednoduchého, protože konkurence je opravdu velká, ale dostanete tu šanci. Třetí možnost a asi ta nejtěžší je probojovat se přes kvalifikace se svým vlastním týmem do Challenger Series, kde následně se můžete dostat až do LCS. Kvalifikace se hrají na vestu a na Eastu a jsou otevřeny pro všechny týmy, kde jediná podmínka je mít minimálně dia 3 na serveru, kde kvalifikaci hrajete. Tři nejlepší týmy z vestu a jeden z Eastu se pak utkají v konkurenci týmů, které skončily na 5. a 6. místě v Challenger Series a výherci z národních lig, kde slot má Francie, Německo, Polsko, Severské státy, Španělsko a UK. Pravidla se samozřejmě můžou měnit pro každý jednotlivý split a vždy aktuální informace najdete na oficiálních stránkách lolesport.com. No a podobně to čeká i dva nejlepší týmy z Challenger Series, které dostanou možnost se poprat o LCS slot s týmy, které skončily na 9. a 10. místě. Vidíte, že to není nic jednoduchého a to se teprve dostáváme k té nejvíce důležité části toho všeho, a to je hrát LoLko na takové úrovni, abyste vůbec měli šanci se k tomuhle dostat. Úplný základ všeho je mít prostě na hraní League of Legends talent. Bez toho to nepůjde, kde hráči, co pro gamingu dosáhli, už velice brzy prokazují hlavně dobrou mechanickou hru a skvělý feeling pro hru,
a to bez toho, aby se někde učili o strategické stránce hry. A ideálně by tohle všechno měli zvládat už ve velice nízkém věku, řekněme kolem 15 až 16 let. Jak řekl Supa, rapper ze skupiny Moja Reč, talent je 10% a zbytek je kopa potu a u lolka to platí trojnásobně. Pokud se chcete dostat na profi úroveň, můžete být sebelepší, ale pokud nebudete dennodenně hrát a hrát, je vám to úplně k ničemu. Profesionální hráči hrají kolem 12 i více her denně a k tomu ještě hrají tzv. Scrimy, což jsou tréninkové zápasy proti jiným týmům. Takže pokud se touhle cestou chcete vydat, můžete prakticky zapomenout na normální život, který budete muset vyměnit za vaše solo queue. Protože jak jsem řekl už na začátku, High LP Master Tier nebo Challenger na vestu je základ k tomu se někam dostat a řekněme si upřímně, to zvládnou jen ti nejlepší. Další důležitý faktor je psychická odolnost. Všichni víme, jaká rakovina dokáže tahle hra být, já bych o tom mohl napsat knihu a nejenom v solo queue, ale i v kompetitivní hře můžou nastat opravdu vypjaté momenty a jen sebemenší tilt nebo nejistota u hráče dokáže omezit jeho herní schopnosti a prohrát tak hru. Takže schopnost sebekontroly a dobrá psychická kondice je do progamingu nezbytná. Teď už víte, jakým způsobem se můžete do progamingu zapojit a co všechno pro to musíte udělat. Pro lidi, kteří přemýšlí, že by se vydali na dráhu profesionálního hráče, řeknu jen tohle. Dobře si zanalyzujte své herní schopnosti a rozmyslete si, jestli zrovna pro gamingu chcete obětovat část svého života. Já samozřejmě fandím všem, kdo vystoupí z takového toho stereotypu a jdou si za svým cílem a myslím, že pro gaming má opravdu dobrou budoucnost. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like a dejte mi tak vědět, že mám tenhle typ videí natáčet dál. Budu rád, když video budete sdílet, komentovat a pokud jste tak ještě neučinili, zanecháte odběr. Moje jméno je Soft, tohle byla série Talk na téma a zatím čau.